Jak poznáme, že je potřeba tedy začít dávat první pomoc, to znamená, co my laici víme, umělé dýchání a masáž srdce? Tak na prvním místě ty příčiny, proč děti nedýchají, tak jsou vdechnutá cizí tělesa. Můžou to být korálky, hračky, můžou to být sousta, jídla, případně zvratky, nebo i voda při tonutí. Čili ta základní příčina je v uvíznutí cizího předmětu v dýchacích cestách, na rozdíl od starých lidí nebo dospělých lidí, kde jsou častější příčiny interní onemocnění. Tady je potřeba říct, že proto v první pomoci vždycky musíme kontrolovat dutinu ústní. Pokud se dítě dusí, je potřeba znát vlastně ty, nebo je dobré vědět, jaké jsou ty příznaky toho dušení. Nejprve děti jsou v šoku nebo jsou šokované, bojí se, mají vytřeštěný výraz. Později můžeme vidět, jak lapají po dechu, nemůžou dýchat. Můžeme slyšet různé zvukové fenomény, jak kolem toho tělesa proudí zbytky vzduchu, případně nemusí být slyšet žádný zvuk. Dále potom můžeme vidět, jak se propadají nadklíčkové oblasti a mezižeberní oblasti díky tomu, jak vzniká v hrudníku podtlak. Potom dítě začíná promodrávat, jak dochází k nedostatku kyslíku, následně potom upadá do bezvědomí a může i zemřít, čili je potřeba znát metody, jak cizí těleso vyprostit z úst. Čili první věc je zkontrolovat dutinu ústní, jestli nevidíme cizí těleso, které bychom mohli vyndat. Pokud ho nevidíme, tak nejčastěji ty předměty jsou umístěné v oblasti hlasivek, kde je ten prostor velmi úzký a tam se vlastně často těleso zaklíní. Je několik manévrů, jak těleso vyndat. Jeden z těch základních, hlavně u malých dětí, tak je ten, že dítě si položíme na předloktí. Měli bychom ho vždycky směřovat tak, aby nám pomohla gravitace, čili aby jsme těleso lépe mohli dostat z dýchacích cest a potom úderem mezi lopatky do zad se snažíme těleso vyklepnout ven. Po chvíli sledujeme, jestli už ho vidíme, vytáhneme. Tady, že vám do toho skáču, jste záměrně vlastně mu držela otevřenou pusinku? Ano, je dobré vlastně mít otevřenou pusinku, zafixovat si tak i to dítě na tom předloktí, stisknout jazyček a směřovat hlavně tím směrem dolů, aby to těleso mohlo vypadnout. Když jde o větší dítě třeba? U větších dětí to těleso vyndáváme obdobným způsobem, akorát se ho nepokládáme na předloktí. Takže přes kolena ho, třeba? Ano, přes kolena. Nejlépe ohnout přes kolena. U dospělých to můžeme provést taky. U teenagerů a dospělých lidí se dá využít ještě takzvaný Heimlichův manévr, kdy toho dotyčného obejmeme, dáme si ruku v pěst a stiskneme prudce nad břišek, takže vlastně to těleso se dostává ven tím tlakem, který způsobíme. To ale nesmíme provádět u dětí, protože tento manévr není šetrný. Uvolnili jsme dýchací cesty. Teď ještě, jak je to s tím, jestli zjišťovat, jestli tepe srdce nebo ne? Tak určitě zjišťovat přítomnost životních funkcí, což je tep a dech, budeme. Často se stává, že tím, že odstraníme cizí těleso, tak vlastně dýchání obnovíme, nebo se obnoví spontánně samo. Může se stát, že dítě nadále nebude dýchat, nebo ta příčina, proč nedýchá, je jiná než uvíznutí cizího tělesa. To, jestli dýchá, tak zjistíme tak, že se k dítěti nakloníme, poslechneme si, jestli slyšíme ty dechové fenomény, dáme ruku na hrudník, takže cítíme pohyby hrudníku. Pokud zjišťujeme, jestli dítě tepe, tak nejlépe u těch hodně malých dětí pod levou prsní bradavkou, kde je nejlépe přístupný srdeční hrot, případně v levé, nebo vlastně v podpaždí, v paži, nebo v třísle, u dospělých nebo u velkých dětí, potom zjišťujeme na krkavici, což asi všichni znají, nebo na předloktí.
Teď si uveďme tu tedy nejhorší situaci, kdy není hmatný tep a dítě nedýchá. Tak jak oživovat, jak to celé skoordinovat? Tak je několik rozdílů od starších dětí, od dospělých lidí, bo u dospělých lidí a u malých dětí, u novorozenců, kojenců. Tím úplně základním rozdílem je to, že nezakláníme markantně hlavu tak jako u starších dětí a dospělých. Je to z toho důvodu, že pokud bychom hlavu markantně zaklonili, tak ty dýchací cesty vlastně naopak uzavřeme, na rozdíl od dospělých a starších dětí, kde tento manévr slouží k uvolnění dýchacích cest při zapadnutém jazyku, kdy ten jazyk se natahuje mezi strukturami krku a dolní čelistí, čímž se vlastně uvolní ty dýchací cesty. Čili u novorozenců, kojenců, dětí do jednoho roku nezakláníme markantně hlavu srovnáváme s podložkou, lehce ji zakloníme a následně vdechujeme. Vdechujeme do úst i nosu najednou, protože je to technicky jednodušší, než kdybychom měli stiskávat nosní křídla, nevešli bychom se tam vlastně z ústy i prsty najednou. Dále vdechujeme pouze objem svých úst, aby nedošlo k poranění plic nebo spíše vlastně k návratu toho vzduchu do dutiny ústní a dále potom do žaludku, aby dítě nezačalo zvracet. Následně potom přecházíme k hrudníku, kde u všech, jak dětí, tak dospělých, je dnes stejný způsob mačkání nebo stlačování hrudníku a je to uprostřed hrudní kosti na spojnici.